je fakt maličko místa, úplně brutálně. Mám tu kvítko, které ještě nechcíplo, což nechápu. Já z toho mám brutální radost. Fakt, je to mega. Jdeme se projet. Dneska budeme se Smusiatou točit nějaké rioska, nějaké videa, možná budeme driftovat. Právě teď můžete vidět na obrázku totální kontrast dvou vozidel. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Já vím, že už si tuhle větu dlouho neslyšel, je to proto, protože jsme nenatáčeli a upřímně, že trošičku i nebavila ta kamera, na kterou jsme natáčeli, protože ten kartáček už byl takový docela dost pochmurný, ale vyšel nový Osmo Pocket 3 a já jsem se rozhodl, že si ho koupím a že začnu se natáčet weekly vlogy. Je tady obrovský displej, je tady skvělý zvuk, skvělý obraz a já se na to teďka mega těším. Takže po dlouhé době začínáme natáčet zase nějaké weekly vlogy. Nevím, jestli budou vycházet úplně pravidelně, ale rozhodně vycházet budou. A my hned začneme z garáže, protože dneska přijel Patrik Vida a dodělává poslední část garáže a to jsou obrazy. Jeden, tady čtyři obrazy a tam jeden. A budeme to dneska umisťovat všechno a bude to mega cool. Já se na to strašně moc těším. Co největší. Tady máme dílenský nábytek od Aha Profi. Vypadá to brutálně. To je úplně takový nejkrásnější roh tady podle mě na garáži. Zatím to dovybavujeme nářadím, budeme tam dělat ještě štítky a věci. Zatím nám to všechno ještě chybí. Tady nám došly od Pandy nové samolepky. Protože děláme teďka, udělali jsme design Footbokem Club, který vymyšlelo AI. A máme k tomu produkty teďka nové. Takže tohle všechno bude na shopu. Možná už je. Tady máme i klíčenky Drift Projekt, protože Drift Projekt je venku a už natáčíme, kde jsou vystavené auta. Momentálně je to trošičku přetlakováno, protože s 15-kou teďka docela jezdím. Možná si natočíme i nějaké takhle osmo video vyleženě o S15. Možná se s ním můžeme mít večer projet, ještě uvidíme. Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, protože pokud právě ty scháníš své auto, anebo máš už své auto a zajímá tě jeho historie, tak rozhodně tenhle portál vyzkoušej, protože díky Car Vertical se dozvíš spoustu důležitých informací, jako je počet na těch kilometrů, jestli auto bylo v půjčovně, jestli není hledané, jestli tam je STK, jestli tam je pojistka, jestli bylo bourané, kolik majitelů mělo, odkud je dovezené a spoustu dalších informací. Takže pokud chceš, hledáš svoje auto nebo tě zajímá historie tvého auta, nabíhej na link pod tímhle videem, anebo zadevej tenhle kód a získej ověření svého auta na Car Vertical se slevou i ty. Teďka nedávno nám dorazila i lednička od kluku z Monstru. Takže už tady vždycky, když přijete na návštěvu za náma, máte pěkně nachlazené drinky tady. Tady máme trenažér, který ještě není dopojený. Tady máme kluky, čus, čau Jiříku. A můžeme ukázat ty obrazy, co tady jsou první, od Patrika. Tohle je design, který máme připravený, takže vám líkuju teďka design, který bude na merči. Potom tu máme Full Sand Z-ko, potom tu máme Shaolina. A to je moje fotka, akorát překreslená od Chaliska. A tady máme ještě líknutý jeden design. Ale já si myslím, že Patrik ale zapomněl. Patrik zapomněl ještě jeden obraz, protože VSKFO ještě mělo být. Tady máme Skye, teď to je úplně nahozený úplně na totálního pankáče. Tady máme samolepku, kterou budeme lepit na Skye. A ukážu vám to ještě tady. Já schválně sundám teďka Jiříku ten objektiv. Je to test. Tady máme, když se jde pěkně po schodech nahoru. What the hell? Tak tady mají pracovnu kluci. Tady máme taky obraz od Patrika. Tady má Jiřík svůj setup a tady mám svoji kancelář, já bordel, klasicky. Mám tu kvítko, které ještě nechcíplo, což nechápu, ale zatím žije. Zatím žije. Jiřík mi dovezl salátek dneska. Rozhodl jsem se, že prostě musím zase zhubnout, protože si připadám, tyva, že zvážím 600 kilo, takže a je třeba s tím něco dělat. Takže počkáme na Patrika, až přijede, ukážeme si další obrazy a uvidíme, co nás ještě dneska čeká. Jsem rád, že jsme zase zpátky. Patriku, kde tě mám? Tady. Co jsi zapomněl? No, kramečí. Čus? Já jsem chtěl, víš co, dvakrát jet za kvítku. Jo, ty máš rád tu cestu, jo? No, přesně. Okej, okay. Ukážem, co jsi dovezl. Protože my jsme s Patrikem vymýšleli obrazy tady do garáže a napadlo nás, že teďka my to budeme měnit během jakoby období nějakého, ještě nevím jakého. A chcem tady dělat i nějaké vernisáže a takové věci, to vám všechno řekneme. Ale teďka jsme vymysleli, že uděláme celou garáž do takového kresleného cartoon stylu, protože Paťák vlastně tiskne obrazy na platna a teďka jsme se rozhodli, že to bude prostě celé kreslené. Takže jdeme si ukázat za mě teďka ten nejhlavnější obraz. Yes. Určitě to spousta z vás poznává, je to Trueno,
je to jedno z prvních driftujících aut, taková ta největší legenda. A to brutálně. By the way, tohle je design, který bude zase na merči. Je to přímo pro nás kreslený design a my vám ho tady teďka líkujeme. Ta kvalita je brutál. Jo, brutál. Brutál, pojďte se na to. To je úplně něco jiného. Jdeme na ten hlavní? Schválně mi pak napište, jestli se vám víc líbí Trueno, anebo jestli se vám líbí víc to, co vám teďka ukážem. Yes. Brutal, tohle vypadá brutal. Yes. My jsme na to vymysleli ještě, máme ho tady zatím schovaný. Tady vzadu máme světelný rám na to, takže ten obraz bude mít kolem sebe světelný rám. Textura footbokem v pozadí a jsou tam vlastně dva šaolini, protože tam budou dvě Z-ka stát. Já jsem uvažoval, jestli tam udělám nějaký brutální poleb nebo něco a vlastně jsem se rozhodl, že si pokreslím od žab, nechám pokreslit od žabky takhle, takže budu mít takhle pokreslenou helmu. Mega mě to baví. Takže co nás teďka čeká? Tak teď to zarámuju. Může být nějaký timelapse nebo něco. OK. A jdem to vyšet asi. OK, tak jdem na to. Yes. Tak, máme hotovou první fázi a to je ta, že obrazy už nejsou jenom plátna, ale jsou to už obrazy. Vypadá to brutálně. Který se vám líbí víc? Je to tohle Trueno? A nebo tyhle dva šaolini? Za mě je jasná volba. Je to, ta lednička tu neměla být, ale nakonec mě to docela baví, co myslíš ty? Oh shit. Vypadá to možná líp, že to má. Jo, máš pravdu, no. Tak je to také. A to bude vlastně pulzovat třeba celé červeně a tak, to bude banger. Takže obrazy jsou hotovy. Já z toho mám brutální radost. Fakt, je to mega. Jak se to líbí tobě, Paťo? Pojď pězdičku. Hlavně, jak ty obrazy změnily ten vibe té garáže, kámo, úplně ale. My s Patrikem pro vás chystáme vlastně, teďka budeme tisknout Footbokem Club design, potom to máme Supru ještě, ta bude jenom na předobjednávku, Footbokem Club bude nastalo. Takovou vizi, že vytvoříme třeba 5-6 designů, které budeme mít na shopu a budeme je pro vás tisknout. Masakr, fakt je to masakr. Jsem rád, že jsme to hecli, kámo, a jsem rád, že jsme to takhle uspůsobili a že to je kreslené teďka. Protože to tomu dává brutální vibe. Já jsem mega rád, že ty jsi spokojený. A mega prostě, že může být součástí té garáže, to je. Teďka chystáme jeden projekt pro Mercedes a ještě chystáme jeden projekt teďka pro Microsoft, protože tady bude mít takový secret event jenom pro zvané. Takže možná se tu někteří z vás dostanou, poradím vám, přihláška do toho bude na Footbokem Crew na Instagramu, protože nemůžem tady pozvat úplně všechny, takže na Footbokem na Instagramu nebo na Hero Hero budeme dávat registrační formulář pro lidi, kteří sem budou moct přijít na ten event. A na tom eventu budou právě i obrazy vytisklé přímo ze hry. Ten máme tady. Ještě k tomu bude to VSKF-ko, ale nemáme to kam dát. Ale uvažoval jsem, jestli tady neuděláme nějakou kreativní místnost, takže tady můžeme udělat nějaké věci. Takže my jdeme pokračovat a sledujte, kontrolujte všecko, protože tohle byl jenom test obrazu. Tak parto, hlásím se vám z garáže, už trošičku uklízeno tu máme, protože teďka fotíme a točíme produkty k Drift Project 2, protože v neděli to dropujem. Ve chvíli, kdy vy už se díváte na tohle video, tak už to je venku, takže pokud chcete a něco tam zůstalo, tak tam jsou trika, mikiny, stickersky a klíčenky. Chcete, naběhejte na footbokem.eu a možná tam ještě něco pro vás zůstalo. Jiřík, světla, auta, 46 od Honzy. Před chvilkou byla promačkala kapota, škoda, že jsem to neotočil, ale teď už je to spravené. A i střecha trošku. A tady máme kluky, co tady chillujou. Tady máme Davího, Kubika, Mariana. Ahoj, Mates. Já, jde to. No, hned vypadáš líp. Takže kluci tady chillujou a my tam tvoříme nějaké hodnoty. Jinak, co říkáte na ten obraz? Protože já to, že je tma, tak to podle mě vypadá brutálně dobře. Teďka je tam nějaký noční režim, takže to vypadá docela fajn. Mám z toho brutální radost té kamery, kámo, je to úplně hrot. Fakt je to boží. No, právě. Je to fakt. Takže my jdeme pokračovat, dáme vám tady timelapse a vidíme se zase někdy dál. Jdeme se projet.
Co je? Plán je jasný. Máme tu kluky se Civicem a Lopa, máme tu Kaju ze Škody Motorsport, máme tady Davyho, máme tady Jiříka, jdeme se projet. Lope, co to máš za auto? Audi A3 Sportback. A máme tu Civica a teď přijela Kaju čím? Co to je? Je to golf? Je to golf? Ne, co to je? A přestaň. Ona tady hraje finty, ale Kaja dělá v tom ve Škoda Motorsport divizi. My jsme byli natačit Škodovku, tak ona tam vlastně byla. No jo, my tady musíme jezdit čtvrkama a ty tady máš takové auto. Ale čtvrka je dobrá, ne? Je to moje láska. Vlady, jak to jede? Svezeš nás pak? Jo, jede to v klidu celkem. Tak jo, co tam máš všechno za úpravy? Jenom podvozek. Tak jsme objednávali na Rejshopu, že? A dneska jsme objednávali řadičku, volant, nábu, svítící samolepku a ventilky. A ještě budem kutit lipo, protože mladý ho urval. Má to něco do sebe. Ne. No, už to vyjde. Super. Tam bude fučet v tom mikrofonu teďka. Vyzkoušíme, to je test kamery teďka. Já jedu samozřejmě pořádným vagonem. No ne, ty to máš v automatu? Po smrti? Dobré ráno, nebo respektive už dobrý den, já jsem na kanclu, dnes jsme ráno ještě schůzku s jedním zákazníkem a teďka už tady vítáme, kutíme věci a musím vám říct, co se mi stalo, protože možná si říkat, že mám obrovské kvíli pod očima, a je to proto, že dostal jsem bídu včera, jsem vyšel z garáže a týpek mi tam na jedničku napálil, a ne, takový krém, to jsem si říkal, že krém jako krém, to má takový krém jako na, no prostě taky zdravotní krém, to je jedno, co je. A já jsem si s ním napsal obličej a začal mi to trošku pálet. No a teďka mám úplně takovou popálenou kůži. Tak koukneme se na dílnu, co se tu děje. Protože tu máme nezvěstného Hana. Čau, Hane. Máme nový kartáček, dívej. Co na něj říkáš? Čau. Je větší. Jsem se inspiroval tebou. Dobrý, ne, dívej, display. Aha, husté. Mega, úplně skvělá. Hlavně kámo, ty záběry jsou úplně brutální z toho. Jak to vydrží? Každopádně na golfiku se dělají teďka brzdy, protože byly úplně v treši. Jakože úplně. My jedeme teďka pro věci z Race Shopu a vybalit věci na shop, protože došlo mrtě věcí z Race Shopu. Ty musíme vyzvednout, tam nám hlásila. A hlavně máme spoustu věcí na naskladnění. Jinak tady je Davy. Čau, Davy. To je nová posila. Momentálně za náma jezdí sem tam pomáhat, ale už nám byl párkrát na akcích. Ale někdy jdeš na praxi, že? Ano. Co děláš na školu? Autokarosaře. Takže tady vyklepem všechny bodykity, jo? Jo. Tak jsem zvědavý. Tak jsem na to zvědavý. My teďka jdeme spolu vyložit tu dodávku a pak se jedeme na papat. Tak, došly nám krabice z Race Shopu, samozřejmě si je nemůžu rozbalit, protože prostě se do toho musí vhnout všichni. Ale tak budeme to aspoň natáčet. Dobré, že? Sedačka. Do golfa, ale dívej, červený pruh, protože ten interiér vzadu je červený. Je červený, tam je povlak. Tak my jsme nikdy neměli polohovatelnou sedačku, ne? Vypadá dobře? Na to, že to je jakoby taková ta základní řada. Ty kraso, to je tvrdé jak svině. Je to tvrdé jak cip, že? Za mě to bude cool, to bude vypadat dobře. Přečíst? Já neumím číst. To je konzole na sedačku, na golfa si myslím. Ne? Nevím, netuším. Pojď na konzole, protože v golfu musí být posuvná sedačka. Yes! Jsem objednal detailery na, no super. Na auta, na kola a fungovali parádně, takže jsem jich pár objednal. A kde máme? No,
Protože se z nás pomalu stavají leštiči. Jenom na kola. Posouváte, máte špinavé ruce, nebo se s nimi jenom manipuluje, tak prostě je takový ten kondom na volant klasický. Je takhle konzole s výpalkem Races, kterou Han podřel, takže neodpírejte to nožem. A je to... Jo. Folie. To je folie na světla. To je volant do 4.6 podle mě. Myslím, že to je kryšty do 4.6. Jaké? Tady jsou pasy. To není pro mě, ale to je pro mého kamaráda, který jezdí rally. Pro Davida Škodíka, určitě ho už znáte z videí. Je krásná. Je krásná, kamo, fakt je krásná, počkej. Hans systém uchycení, masakr. Brutal, má to tady už mikrofon navedený na interkom. Dorazil za náma na návštěvu Fila Wimpel. Čau Filo. Dár. Jak se máš? Dobře. Jaká byla sezona? Tak je to dobré, bylo to akce za akcí, že? A co hodnotíš jako nejlepší akci roku, nebo ježdění spíš? Jsi byl teďka na Brně, ne? Brno asi, že? Ne, bylo úplně jako super, akorát prostě mě mrzelo, že mi tam kouzala spojka a okay. Že to bylo fakt jako buď a nebo, každá jízda byla taková, že buď vyletím, nebo to vyjde, víš, takové, jasné. Že jsem se cítil dost nejistě v tom autě a s tím vlastně jakoby přišly takové celkem výsledky, které jsem chtěl jsem lepší, ale jako někam jsem postoupil, ale prostě v top 30 dvojce jsem vypadnul úplně. Hej, každý den nemůže být posvícení, Filo. No jasné, jako musím říct, že to byla 12. akce tenhle rok. 12 eventů si zajel? Ty kokos, hustá. 12, takže jakoby to auto vydrželo nesmysl. A plány nějaké s autem až na příští sezonu? Velké. Velké? Jo, velké. Budeme říkat nebo si je necháme v tajnosti? Furt něco šrotuje, každý den něco nového, co bych chtěl, ale nevím, co jakoby jsem schopný zrealizovat. Každopádně budu muset jít do spojky, triple plate clutch nějaký, okay. Což je jako 50 tisíc korun třeba. Okay. Takže jako vymyslet s partnerama yes. A tak dále, protože já sám 50 jakoby tak na to nemám. To chápu, to chápu. Tak myslím, že ta teďka, nevím, kde je schovaný malý, no. Tam někde pobíhá. No, přesně tak. Ale jako musím zaklepat, že se mi daří i doma prostě jakoby v dílně nějakou kačku vyrobit. A Simča jako v pohodě, jo? Že si jo, furt pryč. Jo, Simči tež něco vždycky koupím, ale spokojená. Pusté je, že na tom Brně jsem poznal, jaký výkon má ten etanol. Normálně tak je to poznat? Jel jsem začátek jakoby trénink na benzín, jel jsem na šlupkách gumách a to jsem projel tu trať jakoby jako v klidu, ne? A pak jsem dal sliky, to jsem měl konečně úplně skvěle, to bylo dobré, to byl nejlepší závod úplně v tom, že jsem měl 16 sliků sebou, okay. 16 nových gum, které okay. Jsem mohl slískat tam na tom závodě. Na full. Na full, 265, všecko media, všecko stejné gumy, což prostě jakoby mi se moc neděje, že bych na závodě měl pořád stejné podmínky v tom, no, jasné. Jakoby na stejných pneumatikách. No a dal jsem tam ty sliky, hrdinsky jsem tam nafoukal dva bary. Ochu, zajel jsem jedno kolo a to vůbec nechtěl driftovat. Fakt? Ne, co je, ne. No tak jsem říkal, no tyjo, hej, přijel jsem do depa po jednom kole, říkám, kámo, co je, hej, co s tím je? Já jsem tam navalil 4,5 baru dozadu, do těchů. Podal jsem se po druhé, jako trošku se to zlepšilo, ale prostě jsem přijel do depa a říkám, ochu, berem počítač, normálně vycucáme benzín z toho a dáme tam etanol. A ochu, dal jsem tam etanol a prostě předtím čtyřka nešla ani do 3000 otáček. Aha. Jo, a potom, co jsem tam dal etanol, prostě doma 6000 úplně, vole, ty krásu. Prostě husta. Úplně vytáhlo. Jako, husta. No. Ale potom jsem vlastně jakoby objevil problém s tou spojkou, že... Jasné, že už dostala, už je to moc na ní. Pozor. Fildo, jak se ti líbí naše nová garáž? Mega. Trošku... Kdybys to neměl tak daleko, tak si tu dám auto a budu si to kutit do tebe. Trošku posun oproti staré garaži, ne? Jako... Nevím, no. Myslím si, že vole, tady včera u nás už nic takového nenajdeš, no. Takže si to líbí? Jo. No. To je dobře. To je dobře. To je dobře. No. Tím příštím rokem, hej. Ještě mi napadla taková jedna věc. Mám doma ještě jeden Jaguar motor rozebraný. Aha. Mám doma hlavy celé. Složené, jakoby, myslím si, že jsou i zabroušené. Tak je narvím do golfa. Hmm.
Uvažoval jsem, že nechám, vyndám z toho vačky, nechám je přebrousit, naostřit. No. Dám ty nové podložky, teda pružiny, pod ventily a že bych ještě jakoby z toho motoru mohl jakoby co si vytáhnout navíc. No? A třeba 8,5 tisíce začít. Ty kráso, to už je slušné. Jenomže zase potom bude mě mrzet to, že ten motor prostě tak 4 roky drží a bezudržbově. No, to už se dostaneš do té fáze, kdy už to stojí, hodně peněz. Vždycky všichni říkali, my, když jsem jezdil vole jeden z prvních VŠBčků, tak říkali, na co ti je VŠB, na co je? Jasné, tak to byla ta doba, víš jak. A tady mají všichni. Jo. Teďka, jakoby to říkat nějak blbě, ale ty si všem jako utekl strašně moc, protože máš to auto postavené skvěle, víš co? No, akorát mám skvělej slabší výkon. No, ale máš ho postavené dobře, ale to je vidět. Tak, spontánně jsme se rozhodli, že se jdeme projet a natočíme toho video se Skyem. Protože je tu Jiřík a dlouho, do tam je zima. A dlouho jsme žádné video se Skylinem netočili, takže budeme něco natočit. Chci s tím vědět? Jiřík má rád koncerny. Tohle jsem měl mít původně před. Jo? OK, takže jdeme si někam zajezdit. Jede Haník, jedu já s Kajem a jede Marťa Romanek. Ne, to je okno ani. Ty hajzel. Otvor! Dar? Jak se máš? Jedem na benzínku a pak si ukážem tvé auto. Tak. Jdeme si natankovat, protože to trošku žere samozřejmě. Marťo, co to máš za auto? Paštička. Co to je? Kupé? Kupátko. Motor? Kupátko. Koně? Málo. Vybava? Tož, nepaket, stavitko, vidra, volant. My jsme teďka nedávno vzpomínali s Martinem, že my se známe už od té doby, kdy vzniklo Footbokem. A s Martinem jsme ještě v onému buňce spolu tiskli mikiny, že? Tak, no. To byla halus, ty vole. 5-6 myslím to je, no, tak nějak. No. V Unimo buňce jsme to tiskli na staré garáži, ještě v regálech, jsme se tam nemohli pohnout a úplně jsme se tam tlačili, to byla sranda. Kočko, ahoj. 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 Jak se máš? Tak, vyrazili jsme z benzínky. Já jsem vám ještě o Skylineu netočil pořádně žádné video, což mě trošičku mrzí, ale dokončila se garáž a bylo toho spousta. Ale my jsme teďka točili s Hanem video Skyline versus Supra a říkali jsme tam, že ten Sky prostě tě chce zabít v úvozovkách a je to tak, protože to auto, když se nafoukne a fakt letí, tak je to úplně neskutečné. Dáme si teďka z dvojky takovou menší akceleraci. Je to úplně brutálně agresivní prostě a je to divoké, hodně divoké to je. Strašně mě to baví. Na té vodě, na těch 440 koní zhruba, kterých tam je, tak je to docela hus ovladatelné, že fakt šlápneš a prostě okamžitě to ztrácí trakci a chce to se to klouzat. Trošičku jiné turbo, nebo už jsme teda respektive objednali trošičku jiné turbo, Patrik nám ho radil. A to, když se tam dá, tak z toho vytáhne mnohem víc koní, protože to turbo už je takové pochmurné, já jsem ho zapomněl koupit. Já jsem moc Skyem nejezdil, nevím vlastně ani proč. Dneska jsme ho vytáhli jako poprvé víc tak pořádně. A je to boží to auto. Musíš mi pořád respekt, ale vlastně to skvěle funguje. Úplně brutálně. Co mě trošičku štvalo, ale už jsem si na to zvykl, je to všecko o zvyku, tak je ten BMW pedál, který vede ze spodu. A měl jsem tak zvláštně vychýlenou nohu, ale teďka už jsem si na to zvykla, je to úplně v pohodě. Hlavně to zrychlení, vám to dáme si teďka jedno. Ta jednička stojí za nic, je to jako takové nic moc. Dvojka, trojka, čtverka, to je úplně masakr. Teď jsme těsně před nafouknutím turba. Buší mi srdce láskou. Strašně baví ten rozvor toho auta a přesně teďka se nám stalo, že nám to uklouzlo a tím, jak je to auto dlouhé, prostě tak to je
jak kdybyste řídili autobus a krásně si to vyrovnáte, ten drill opět takový plynulý. Mě se strašně těším na 92 v tomhle, protože podle mě bude fungovat díky tomu skvěle, že to má velký rozvod, je to prostě rozplacle. Zastřílíme si. Ale tak jenom lehce. To nejde nemilovat. Strašně mi to auto chybělo. 2,5 roku jsem ho neměl a brutálně toho lituju. Jsem šťastný, že mám zpátky. Jsem šťastný, že tam není hezký lak. Jsem šťastný, že to auto není hezké, protože s ním můžeme jezdit. A vlastně mě to strašně moc baví. Tak, my už přijíždíme ke garáži. Byl to skvělý večer. Byl to skvělý večer. Musíme ještě zaparkovat auto. A byl to skvělý večer, já jsem si to mega užil. A nechápu, proč jsem s Kalénem nejezdil dřív už. Nevím, proč jsem... Mě dojebalo to možná, jak mi tam střelila ta hadice furt. A jak mi vlastně střelila ta mrazovka. Možná od té doby jsem byl z toho takový nějaký. Ale teďka se to ve mně vrátilo úplně zpátky. To je fakt hrozný nesmysl. Hrozný nesmysl to je. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska je sobota a my máme natáčecí den, protože přijede Usiata, to je slečna, co točí na Instagram primárně, myslím si, že i na TikTok, ale to se nejsem jistý. A má takovou miatku, fialovou, myslím, fialová je. A dojede, budeme točit nějaké reelska, nějaké videjka a vy to uvidíte pěkně z backstageového pozadí. Takže tak, jedeme teďka pro sushi, dáme si jídlo a vrhnem se na to. Tak, auto už máme zahřané. Zahřáté. A jedem pro spoustu sushi a spoustu dobrého jídla. Takže se najíme. A pak se na všechno vrhnem. Co říkáte na tenhle NRG kytičkový volant? Mě to mega baví. Je to hydrografika. Ale vypadá to mega cool. Tak, hlásíme se z garáže. Vemeš to? Já bych vzal jednu. Ahoj. To je ředitelské místo tam. No, tak to nevím. My jsme vás potkali. Ahojte. Nesíhla jsem vám zavrkat, ospravedlňuji se. Co to tu máme? Ahoj. Ahoj. Ahoj, čauko. Dneska budeme se s Musiatou točit nějaké reelska, nějaké videa, možná budeme driftovat. A bude sranda. Teď se jdem najíst, ale. Jak si tam chilluje Miatka? Ještě tam jede auto. Strašně se mi líbí ty lampy její. Jsou úplně top. Dobrý to slib. Hej, jak si to vibuje po cestě, to je úplně top. Z toho, ale keď se chceš zabávat, no tak je jedno, či máš značku. Jasné, prostě, no, ale... Jasné vlastnosti, neokašleš tak či tak a ten si nekupoval auto, len kvůli toho. Já vím, ale tohle má úplně neskutečný vibe. Hlavně ty lampy mě strašně baví, ty blinkry. Yes, to je úplně top. To je úplně... Musím jej vytáhnout ten DB Killer, to je hrozné. To musí znít. Jak chlap. Já jsem si všiml teďka, že ty jsi to utírala hadříkem. Ty to tak hrotíš? Fakt? Já právě jsem vždycky byl takový, já jim říkám leštíči, jako všem, co se tak jako půdlikují auta. A mě to jako nikdy moc nebavilo, ale musím přiznat, že teďka od té doby, co jsem trošičku začal jako mít už i trošičku jako stance auta, tak mě to začalo trošku bavit, ale nejsem takový ten, že mám kyblík a všechno to vyleštím a tak to ne. Víš, co mě len vadí, když tam zaschnou ty kapky, lebo potom mač si umáte umývat. Ale od toho je ta osmotická voda, že ona to jako zhodí pryč. Já je absolutně neverím, lebo nikdy v životě mi nevím. Protože jsi nebyla ještě ve Frenštátě. Byla jsem na osmotické vodě. Ale ne ve Frenštátě. Uvidíme, či vaše fernštátské kvapky budou Fernštátské nebo frenštátské? Frenštátské. No uvidíme. Jdem na to? Jdem teda natočit o autech? Zvládneš to? Jasné. Ty kokšo, ale jakože je to...
Jakože cením, kámoši, že jo, s tebou z Bratislavy. To je fakt maličko místa, úplně brutálně. No tak ale zase, jakože Mário je tiež taky kompaktný, takže... No viděl jsem, že je, ale... Ale aj tak. Dobré. O, děkujem. Zero. Ty máš... O, ježiš, to to vadí. No právě. Husté. Děkujem, kluci. Ahojte. Tak, my máme po natáčení. Teďka už chystáme a točíme nějaké reelska. Já jsem vám moc netočil, on vám se dám vám nějaký výstřih z videa, ale natočili jsme video, udělali jsme spolu studiosek. A bude to fajn. Teďka nám točí takové fajn. Ježíš, jak to vypadá, to je top. O, tady je někdo připravený. A tady už Aďa kreslí Sakuru. Ahoj. Aďo, ukáž nám prostě tvoji tušku. Zvládla všechny malůvky tady na garáži. Od startu až po... Krásná. Uděláme jí pomník potom. Jo. Dobré ráno. Ve... půl druhé. Trošku jsme si pospali dneska, ale už jsme díl vzhůru. Nespíme do půl druhé. Ale vezmu dneska Davyho domů. Čau Davy, to je náš bourák. Davy je bourák. A rozhodli jsme se s Haníkem, že se projedem 15 a 14 a dáme si něco velice nezdravého asi v McDonaldu, že? Hej, klidně, dneska mám půjde klidně na Čínu, jako. Cože? No. Tak dáme draka, když tak? Toho? Draka. Půjď draka nebo mekaček. Takže my vyrážíme. Bereme 15. Berem 14. Jak je na tom tvoje... Ej, jinak já jsem tady nalepil ze srandy tuhle samolepku, kámo, a už se to začíná zvrhávat. Mm-hmm. Takže... Jo, až ty dveře budou. Jo, budou. Je, svítí sluníčko. Tady je Haníková 14. Já jdu zavřít dveře, otevřu dveře a jedem. Nejsem úplně nadšený z toho, že jedeme na mokru, ale chcem se projet. Jak co říkáte na tu kameru? Mě to mega baví, jakože fakt mě to strašně baví. Ta kvalita je úplně skvělá. Musím ti ukázat ten nejkrásnější pohled na světě. Jaký zadek se vám líbí víc? 15 nebo 14? Nebo Hanův ještě je ve hře? Předek se mi líbí asi víc na 14. Fakt? Já nevím. Jako tak, mně přijde víc agresivnější. Ano, to je. A je to takové prostě, nevím. Je to, jako tohle má víc vibe na takový cruising přesně. Ale tohle je zase takové jako agresivní. Co jdeme nakupovat vlastně? Jdeme koupit cihly, postavím pár. Cihly? Však už aj u nás ten obchod se světlama, tak už tam má ozdobky vánoční, jo. Všecko. Je to tady. My jsme si letos dali předsevzetí, že vytáhneme Skye, Supru a 14 a 15 na sníh. No 15 uvidíme ještě vlastně, ale 14 a 15 a Skye určitě a Supru. To je sranda asi. Mazec, že? Yes. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska to bude trošičku v jiném duchu, než jsme všichni zvyklí, protože mám z Mercedesu půjčené auto. Není to jen tak nějaké auto a myslím si, že s tím bude zábava, i když spousta lidí z toho bude pohoršených. Takže uvidíme, za chvilku si to ukážeme, jdeme teďka na garáž. Tak, zavřeme si vrata a půjdeme se podívat, co teďka máme na pár dní na testování a na natáčení videa. Protože z Mercedes Ostrava nám teďka půjčili tohle EQS. Právě teď můžete vidět na obrázku totální kontrast dvou vozidel. Jedno je Mitsubishi Lancer Evo a druhé je plně elektrické EQS. A vedle něho symbolicky položená V8. Co jdeš za svapy? Každopádně, je to EQS, je to plně elektrické auto. Jsem zvědav, co na to řeknete, určitě si to projedem. Má to brutálně naložený interiér, jsou tady úplně všechny prvky propracované do úplně posledního detailu.
Je tam nějakých 74% a chtěl bych to mít nabité, ale nemám teďka ještě momentálně redukci na větší zásuvku. My jsme úplně elektrogaražka, my to máme nachystanou zásuvku na nabíjení. Je to obrovské to auto, je to obrovské. To je fakt jako, jak autobus prostě, hlavně ten kufr je strašně velký a vzadu je brutálně moc míst. Šálek kávy, který děláme a jsme na to zvyklí, ale mě elektroauta zajímají, protože už jsem v minulosti měl nějaké elektroauta půjčené a je to zase něco jiného a já už jsem říkal, vůbec bych se nebránil tomu driftovat s elektroautem. Absolutně. Vypadá to dobře. Když jsem přišel poprvé ráno k tomu autu, tak ty kliky, jenom jsem prošel kolem auta a šel jsem ještě pryč, tak ty kliky se sami vysunuly. Samozřejmě jsou podsvícené. Pěkné auto. Ale protože to není jenom pěkný autek, tak teďka nás čeká velmi nepříjemná věc s Hanem. Máš ty klíče, že jsi říkal? A to je ta, že náš Bender, protože jsme se stěhovali, což asi všichni víte, je úplně totálně, ale jakože totálně přervaný věcma, bordelem. My se pořád zbavujeme ještě věcí a bordela, protože toho bylo krapítek víc, než jsme čekali. Tak, nejprve opět na ten menší booster od Haprofi. Ten kapesní. Zdravíme Honzu z Haprofi a nejspíš ti napíšeme. No, dnešní den je každopádně skvělý, mám z něho strašnou radost a připadá mi, že je pondělí. No nic, jdem to nastartovat. Když Han řekl, že máme plného Bendra, úplně po strop, tak to myslel opravdu vážně. Takže my si jdeme teďka hrát tady na pucle a na třídění. Jajajaj. My máme... Tak to jsem měl dobrý dílej teďka. Máme do vyklizeno a jdeme konečně na obídek. Co mají dneska dobrého? Dneska je středa? Bramborová... Ne, s houbama. Tak, my jsme vyrazili teďka s Ajou. Ahoj, Ajo. Fotit Equeso. A chceme vyfotit tady kaluš. Akorát ta kaluš je malá, tak jsme prostě šli koupit vodu a teď tady prostě nalijem a budeme tady mít větší kaluš. Tomu se říká improvizace. Tomu říkám improvizace. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska je čtvrtek. Čtvrtek, takže to znamená vlastně, že už budeme pomaličku, ale jistě končit weekly vlog. Čau, Hané. Protože už máme skoro týden natočený. Co studuješ? To je z Fabie, dvojitá Fabie. Jakože jsou dva motory svařené do jednoho. Jo. Já jsem si říkal, co to je. Když jsem si říkal, tak jsem si říkal, že bychom to mohli koupit a dát na to. Ne, studuju si na tom motoru, protože potřebuji vědět, co je co, protože samozřejmě toho vůbec neznám a nevím třeba k čemu je tady to propojení mezi válci. No, hlavně včera jsme přesně laborovali, přesně jak nad 2EZ-em, jsme laborovali před 3 rokama, tak teďka laborem nad tímhle, protože absolutně o tom motoru nevíme nic. Takže jsme objednovali včera akorát deaktivaci vodní pumpy. My jsme objednali takovou CNC redukci, vlastně, která se, tohle se vyšroubuje a našroubuje se to tak, že vlastně vám to půjde ven dozadu do chladicího systému. No a rovno mě napadlo, že by ta voda mohla vést tu tak nahoře, ať jakože to jde úplně mimo svody, sem a sem, tady bych to vyřezal, udělal bych pro to jakoby okýnko a šlo by to tu tak ze spod a tu tak nahoru. A bylo by to úplně mimo motorák. Je to bezpečné pod kolem? Vypadá jakože úplně dovnitř, víš? Až tady k tomu plechu. No to spíš to... asi. No však jo, že tady to, tuto vyřežu, tady tohle a dostanu to jakoby až k tomu a ještě to můžu klidně zadělat. Víš, ať se nestane, jako řeším teďka zase samozřejmě totálně destruktivní věci, ale no to už jako, že kdyby si tímhle kolem najebal třeba do zdi a ono by se posunulo dozadu, tak to zničí vodní systém a jsme úplně v prdeli. Chápeš? To je jediné, protože jako na druhou stranu jako dostat pecku na kolo je už podle mě docela jako normální věc.
jedně tam udělat nějaké oplaštění prostě kolem, jakože pořádné. Což by bylo jako cool, máš pravdu, že to by bylo super. Při tady, když to bychom to vedli tudy, tak to vedem kolem svodu. Jo, když bych to vedl, jak třeba tady to palivo, což by taky šlo, tak bych to vedl hnedka kolem svodu. No jasná, to je blbost. A kdybychom to vytáhli jenom části do interiéru a hned potom to spustili dozadu? Uvidím, jak tam bude vycházet podlaha, no. No jasné. Jako jediná výhoda, co je, je ta, že už aspoň trochu víme z 92. Jinak včera jsme zjistili, že 92 už je 3 roky. To je masakr. Ale letos už to konečně nastartuje. To je na začátku sezóny. Je to už komplet vykuchané, i interiér už je celý ven, koberec šel nakonec ven, takže už z toho bude jako full závodák. No. Voda půjde dozadu, palivový systém už jsme objednávali včera, no budeme objednávat vlastně, protože jsme ho nespecifikovali. Takže uvidíme, ještě řešíme laminátový zadek s Pavlem Hudečkem. Bude display, ten tady krásně sedí. Ten tam úplně. No jakože já jsem se toho trošku bál právě, jak to tam půjde, ale jak jsem viděl vlastně v zahraničí, jak to tam mají přidělané, tak to prostě vypadá úplně brutálně. To je úplně boží. Jenom ten plech se vlastně upraví, že? Jo, zatím? Já upravím ten plech. Takže já udělám ještě... Já bych chtěl říct, že už nám jeblo, protože už teď se z toho stává úplně nesmysl, klasicky. Ale máme želbu, která zůstane taková, jaká je. Želbička nám zůstane taková, jaká je. Že? Skoro. Jo, mám řekl, že želba už nebude na papírech a bude taky vykuchaná. Ale nebude se tam hrotit asi zatím motor, nic, tady takové věci. Takže Zetko se nám trošičku posouvá do jiných levelů, no. Ale bude to fajn, já se na to mega těším. No nic. Já to asi pošlu bývalému majiteli, kámo. Takhle vypadá Zetko, které jsem od vás koupil. Ale jak bude postavené, tak to, kámo, to bude... No to jo. Hlavně, my doufáme, že se stane takový ten dream, který všichni chcou. A to je to, že prostě přijdeš, nastartuješ a jezdíš. To je, jak to má Filip Wimpel třeba. Jinak tenhle motor má najete, myslím, 50 tisíc. 50 tisíc. A je z Cabria, z automatu. Takže je tam velká pravděpodobnost, že je hodně v kondici. Doufejme. Tak, budeme ještě nahoru se pát za Jiříkem. Protože dorazil na natáčení. Jdeme natáčet Equeso. A nějaké další videjka ještě. Hoj! Jaká? Ana, co ty? Tady si budeme příklad, musíme dělat, co dělá Danny Denkman. Na zahradě, víš, vzadu ti postavíme takovou rampu, ona skakat autama. Jo. Chcete, aby jsme skakali autama? No Lukáši ve zahradě. On dělá i spolupráce s Jake Paulem a takové. A jak ale je třeba Papa John, jak má tu pizzerii a tak s ním dělá video a takové. Ale ona si nedělá vyloženě autokontent, ne? Jako má rád auta. Tak. Jo, ale jakože není vyloženě... A dělá také srandy, víš, jak... Jo, na Tesle má prostě horns a... Tak to jsem asi viděl. Jo, určitě. A i s Tonem Hockem dělal videa yes. A tak. Pojď se tojtojka, že? Co asi Jackass? Nebo karavanem, který projel celou Ameriku, nějaké turné, tak to pak projede taky autem a tak. A i s Whistling Dieselem samozřejmě natáčel, toho máš velice rád. Když R34... To je ten psychopat, co svařil ty Skyliny, že? Tak jako má svůj styl, ale vařit dva Skyliny na sebe. Ví, jak vydělat a upotatívat? Já vím, ty vole, ale kámo. Nebudem vařit dva Mercedesy na sebe. Dvě Eklece. Neuvěříte, ale vrátil se na mě ztracený kamarád Krištof. Ale Krišty, ty ještě žiješ? Já jsem byl nemocný. Co jsi měl za chorobu? Rýmečku, chápeš. No tak come on, jak máš rýmečku, to je konečná. Konečná, no. Konečná. Takže už jsi fit? Mhm. Nahan má větší, ale. Jdeme na oběd, jedeme čím? Nevím. Tak jsme mohli 14 a 15. Takže jedeme oktávkou, dobře. Vytáhneme 46. No taky to měli natočit mnohem. A nehuď furt. Dobre, tak s takovýmhle nevědem nikdy, vole. Jedem, můžem. Se nevlezeš? Jako vůbec? Dobré? No, musíš si to ještě to... Kam? A kam se mám posunout? To není superb, to kapka. Není superb, hane, přesně. Chtěl jsem vám říct to, že jsme na Instagramu, na Footbokem, hitli 100 000 followers. Děkuju moc. To je masakr. Masakr. Jakože 100 000 ka už je husté. A jestli všecko klapne, já se podívám, jestli to tam už není náhodou. Jo, hitneme tenhle měsíc milion zhlédnutí. Tento večer. Tento měsíc hitneme
1 milion zhlédnutí na mém kanálu. To je jako, že kdybychom točili asi hry a takové ty klasické jako vlogy a tak, tak si myslím, že to je jako, že to je jako mnohem jednodušší toho dosáhnout, ale při autokanále si myslím, že dosáhnout milionu zhlédnutí je jako to je. Oj. Jako to je husté, no. Udělají tady moje vyfrezované kusy. Ale myslím si, že je husté, že autokanálem jsme dali jako milion zhlédnutí. V Česku. A já si myslím, že jediný, kdo takové čísla dává, je asi podle mě Matyz Vukaškáru, ne? Těžko říct, ale myslím si, že jo, že ten to dá. A jinak si myslím, že to z autíčkařské komunity asi není úplně jako tolik, protože... Nevydávám moc čas. Takže těžko říct, můžeme se podívat, ale každopádně, kdo nesleduje Vukaškáru, což pochybuji, že nikdo nesleduje, tak určitě sledujte kluky. A my budeme točit v březnu nebo v dubnu další díl a nejspíš tam bude Skyline i Supra v jednom videu, takže se máte na co těšit. Utíkáme, protože jedeme natáčet teďka video. Jedeme natáčet video o EQSu, protože já vím, že budete říkat, že to je prostě elektroauto a... To bylo zajímavý svap. Ale dokážu si to představit na daily. Hlavně mě baví, že prostě přijedeš na garáž, jdeš pracovat, zapíchneš si to teda do zásuvky místo svářečky a prostě nemusíš na benzínku. Což je škoda, protože na benzínce si kupuješ kokinka, že? Samozřejmě. Ježiš, ty poštářky jsou top, kámo. Je to boží. Takže jdem si otevřít a zbytek o tomhle autě už vidíte v solo videu. Protože ho chystáme. Takže jdeme na to. A nejsem tady úplně sám, anebo nejsme tady úplně sami. Protože... Ahoj. Co jdeme dneska dělat? Naskenovat tipovou kostku. Protože vymýšlíme blbosti a chceme do Skyline na takovou tu kapličku na tablet, aby to... Naskenujeme to tý desky, ne? OK. Já to potom přinesím do počítača, využijem to jako šablonu pro odčítání, že by ti to přesně pasovalo. To už nebudeme potřebovat. Takhle to vypadalo a teď tam budeme dělat vlastně budku na tablet. My ten tablet někde máme, musíme ho najít, protože ten tam půjde. Okej. Čierne a leskové objekty to bylo voskenuje. Aha, a já jsem si myslel, že to... Máš spray nebo máš dětský puder? Jo, vlastně oni to... Pravda. Na palobnou dosku spray nie je dobré. Aha. Potom se to blbo zmývá. Puder je lepší. Okej. Já jsem jak dělali celé auto, že ty právě cikali. Ano, karoseriu fajn, to se pěk. Počkej, a tady ta teda dělá tu mřížku nebo nedělá? Ne. Nedělá. Klidně počkej, ten volant jde. Možná by to bylo vhodné si polepit referenční body, kdyby se ten skener věděl držet ještě na rovných objektech, okay. Že by nestratil. To je pravda, oni polepovali Evo tehda úplně milion tubkama. Já jsem to nebyl, ale vím. Jo, úplně mrdu tubek tam dávali na to. To jsou odjazové samolepky, které mají přesně definovaný rozměr, ale musí to už potom vědět program. OK. To červené znamená co? Že ztratil referenci, ale keď se vrátím naspět na původné místo, tak se chytí. Příliš rychle jsem se pohnul. OK, takže to má nějakou prostě rychlost, kterou ty se musíš pohybovat a skenovat to. A těch skenů si děláš jakoby víc pro jistotu, nebo? Mhm. To znamená, že si to naskenuješ třeba, nevím, dvakrát, třikrát. Ano, já si to potom už v programě poskládám do kopy. OK. Tak tebe ve se v podstatě zajímá jenom ta podstava? Ano, mě zaujímá jen to okolí. Já vymodelujem nějaký plus minus hranu a já potom ten sken odčítám vlastně od toho hranu a odčítám ten sken. Okay. A tím pádem já dostanem přesně taký tvar, který přesně zapasuje. Jasné. Do tej palubnej. A ten vrch si vlastně dáš podle sebe. Ano, ten vrch si už spravím podle sebe. Okay. Teď si říkáte, že to je takové amatérské dílo, že? Nic moc. Co? Jak? Tak, ještě jsme se rozhodli, protože v Supře chyběl tady plastik, už dlouho, a na druhé straně byl, tak prý jednodušší oskenovat tu druhou stranu a potom ty vlastně jako by zrcadlově jenom převrátíš. Ano. Okay, takže zase si na to lepíš teďka ty body a potom to bude zadělat tím pudrem. Ano. Víte? Takže pudr není jenom na zadečky. Hej, Parto, dostal jsem do ruky skener a zjistil jsem, že bych to asi rozbil.
Tak, my jsme se šli projet, točíme vám ještě video s EQSem a dorazili jsme za Patrikem z Vyleštěno. Tady máme jedno auto pro zákazníka, tak to budeme odvážet a jdem se pát za Patrikem, protože tady leští. Dár, jak se máš? Jak leští z černého Mercedesa, tak je to vždycky jo? Akorát jsme tu řešili, že? Já nevím, jestli to vy uvidíte na videu, ale tady je to fakt jako špatné. Tu to máš zdrapané. Mm-hmm. Tu je to o něco lepší. A, bacha, kluci mi volají, ano, Jiříku? Mm. Tak my čekáme tady, u Patrika. Tak jo, že jim vyšel varný ten test, tak to jde znovu. Protože Jiříka a Pacho to zastavili, protože jsme točili jakoby video z dvou aut a oni zastavili na běžnou kontrolu a teďka jim dávali lízat, protože viděli Pachotu. Ne, jestli ho srandu. A vyšlo jim to jakože nefunkční ten test, tak ještě to jde znova. Jo. Takže tady čekáme u Patrika a kecáme. Každopádně, co teda ta dílna? To taky stav všecko. Tvoje daily? Jo. Ty co to je za kola? To jsou tak 60, ne? Takže kdyby se někdo díval a chtěl tohle auto, které nevím co je to Volkswagen, že? Atlas a je tam 3.6 benzín, takže to dělá pěkně. Volkswagen model. Atlas 3.6 benzín, ok. Tak máš to na bazoši někde? Jo, na bazoši. Uh-huh. Tak tam se to postaví. Tam dozadu, pšiu. Ok. Ale jakože máš tady takové podmínky, já tě za to strašně cením. A my jsme se o tom bavili minule, že si myslím, že i spousta zákazníků to dá radši tobě, než aby to dali do nějakého obrovského korporátu, do prostě obrovské haly, kde to leští prostě 15 typků. Víš? Tak je to těžko, protože tam dělají zaměstnanci. Nic proti. Ale tím je to jedno. Hmm. Jako jak to bude vypadat, nebo co s tím bude, nebo tohle. A zase na druhou stránku já stejně. I když budu mít ty prostory, tak já ten prostor musím mít rozdělený jakoby na dvě auta. S tím, že v tom jednom prostoru se bude jenom lapit. Uh-huh. Tak tam musí být fakt čisto, nesmí tam být prostě nic. Uh-huh. A v tom druhém prostoru se může dělat špina paprace, leštit. Jasne. A takhle. A tady na druhou stránku mám tady kanál, takže když lepím, tak já prostě vystříkám podlahu, vyhodím to všechno ten bordel ven a jdu lepit. Jasne. No, že tu je prostě jako čisto. A mně se právě spousta lidí ptá, komu mám dát vyleštit auto? Říkám, kamo, dej to Patrikovi, on je prostě srdcař. A já to říkám vždycky všem. A všiml jsem si, že je tu máš furt. Tam máš sluchátka. A prostě Patrik si dá sluchátka a žije si ve svém světě a leští. A on prostě nemá vyleštěné auto za dva dny, ale má ho vyleštěné prostě za týden. Asi tak. Je to tak. A hlavně, když se známe, tak tyva, jak dlouho se známe? 15? Jo, že? No, já si myslím, že od 15 let. To asi jo, tyjo. To je husté. Už jsme staří. Už starne. Tímhle bych tuto debatu ukončil. Mějte se krásně, my si jdeme povídat a budeme čekat na kluky, než za náma přijedou. Zatím. Čau. Tak, máme 1 hodinu ráno. A my jsme s Jiříkem teďka dotočili EQSO a půjdeme spát. Ježíš. Dneska se to stihlo docela dost. Stihli jsme natočit to EQSO, stihli jsme s klukama. Dneska jsme nachystali event, respektive kluci si to nachystali, já jsem připravil jenom seznamy. Vyřešil jsem věci pro zakazníky. Vydali jsme video, dokončil jsem videjko. Teďka hodně makáme na tady těch věcech, protože je po sezóně i klientské, takže teďka se chystají jenom nějaké vánoční večírky a s panem Loprajzem, protože viděl naši garáž, to vám potom ukážu v nějakém dalším weekly vlogu, tak s panem Loprajzem je to pro mě velká výzva. Je to pro mě velká čest a je to, že s panem Loprajzem teďka děláme jeho novou garáž a na expozici jeho dakarských Tater, protože za mnou přišel, říkal, že se mu líbí naše garáž a že bych chtěl, abych mu pomohl s jeho garáží, ve které bude mít expozici dakarských speciálů. Je to pro mě velká věc, není to úplně sranda to celé nachystat, připravit, vymyslet a je to pro mě velká čest, ale velká zodpovědnost, protože dělám kompletně celou tu garáž, jako co se týká kreativy a řeším si tam jako věci. Mega se na to těším, ale mega se toho bojím. Teď se barím, odcházím domů. Ještě vlastně Pachoťák stihl, já miluji tu kameru, Pachoťák stihl nafotit ještě přípinky. Nové připínač, který je tady. To bude mít nové produkty na shopu, plus nám Panda nabalila. Proč to dělala Panda? A ještě jenom Panda nabalila tady balíček pro Izumi Curikavu. Tady takovýhle talisman, samolepky. Pokud byste chtěli, tohle všechno najdete i u Pandy na storu.
A tady samozřejmě i logo pandičku. Takže tohle budeme dávat všechno na Izumi, tohle budeme dávat na e-shop. A já už teďka opravdu valím. Tím pádem je to úplně všechno. Takže je to tady. Je to konec tohohle weekly vlogu. Já doufám, že tě to bavilo, že jsi to koukal až do konce. A že si rád, že máme zpátky weekly vlogy, protože já jsem mega. Hlavně díky té nové kameře, že s tou starou už mě to upřímně trošičku nebavilo, protože to bylo takové nemastné, neslané. Ale tato nová kamera je skvělá a já jsem za to mega rád. Díky moc, že jste to koukal až do konce. A doufám, že se těší na příští týden, protože budeme točit další weekly vlog a já už se teď na vás těším. Takže mějte se hezky a zatím čau. Fucking bands, bitch, I'm in the fucking Benz. Two-seater ain't got no friends.